A mistrem kraje se stává Bartoloměj Andrejovský, reprezentantka Nový Vary. Takže tři nejlepší chlapci na 600 metrů ročníku 2012 a jdeme na 2013, kde třetí místo obsadil Oldřich Šedivý, trenérka Nový Vary. Máme ho tady? Tak poběž. Na druhém místě se umístil Daniel Hak. Mistrem Karlovarského kraje na 600 metrů se stává Jan Kolovrátek, SSK Karlovy Vary. Tak, kluci, gratulujeme. Jdeme na děvčata. 600 metrů, atletická přípravka ročníky 2012, třetí místo, Eliška Šarkánová, to je atletka Nový Vary. Druhé místo, Julie Jureková, atletika Ostra. A mistryní Karlovarského kraje se stává Ellen Svobodová. Děvčata, gratulujeme, jdeme na ročníky 2013, kde třetí místo mohutným finišem vybojovala Kajla Konel, triatletka Nový Vary. Na druhém místě Kateřina Kořáková, triatletka Nový Vary. A mistryní Karlovarského kraje na 600 metrů se stává Marie Štěříková, triatletka Nový Vary. Takže děvčata, gratulujeme vám. Přejdeme na 600 metrů, chlapci, mini přípravka ročníky 2014. Kde se na třetím místě umístil Sacher Tobias, triatletka Nový Vary. Na druhém místě Vendelin Petráš, SKP Union Tech. A mistrem Karlovarského kraje se stává Lukáš Hofmann, triatletka Nový Vary. Gratulujeme vám, jdeme na ročník 2015, tady startovali dva chlapci, takže půjdeme od druhého místa, druhé místo, Šakodov, Burmistrov Bogdan, jestli to čtu správně. To nevadí, je tu zelenou můžeš mít pod. Na druhé místo. A mistrem Karlovarského kraje se stává Martin Ševčenko, SKP Union Tech. Gratulujeme. Na
druhém místě Amálie Hitchová, SCS Teatra Hlavivary. A mistryní Karlovarského kraje na 600 metrů se stává Tea Málková, triatletka Hlavivary. Takže děvčata, gratulujeme. Čtyřikrát 200 metrů atletická mini přípravka dívky. Půjdeme od třetího místa. Na třetím místě skončila atletika Ostrov, Drožová, Josefiková, Marková a Cílová.
a mistryněmi Karlovarského kraje se stávají triatlet Karlovy Vary A, Svobodová, Štěříková, Šarťánová, Pekoušková. Děkujeme za vaši účast na dnešním mistrovství Karlovarského kraje.